Je 12 hodin 11 minut, kdy jsme schválili tuto předlohu, 11 hodin 58 minut už postuje Pirátská strana, konkrétně paní místopředsedkyně Olga Richterová, 11.58, připomínám, schválili jsme to ve 12.11, díky novele zákona o sociálních službách, kterou dnes finálně schválila Sněmovna už v 11.58, se nám všem přiblíží právě péče doma a jiné věci budou fungovat praktičtěji. Víte, že sociální systém v průběhu svého života potřebuje úplně každý, proto usilujeme, aby mohl v domácím prostředí zůstat pokud možno a tak dále. Další kroky budou následovat. Paní místopředsedkyně, prostřednictvím pana místopředsedy, proč jste si teď nevzala Ministerstvo práce sociálních věcí? Proč jste se tomu nešla věnovat? Proč jste nešla dělat sociální politiku? Víte vůbec, co v tom zákoně je? Víte, co tam je? Že v podstatě jste 400 tisíc, že jste 400 tisíc klientů sociálních služeb uvrhli do nejistoty, stejně jako jejich poskytovatele, a že všechny ty, kteří pobírají první stupeň příspěvku, jste hodili přes palubu. To je celá pravda. A zatím stojí lidovci, kteří tvrdili, že budou svědomím této vlády, no maximálně tak černým.